Ahoj, opět Vasáč a chtěl bych rychle představit takovou jednu zajímavou věcičku, kterou jsem si teďka koupil. Jedná se o reprodukci raně středověkého zámku, takže rychlé přiblížení, klíček asi 10 cm s poutkem na konci nebo s očkem, vepředu ploška se třema otvorama. Zámek má četný paralely v RS období. Tenhle ten jsem koupil, šel jsem spíš tak jako zkusmo, koupil jsem ten nejlevnější, který je na internetu, stojí asi 30 euro. Myslím, že vypadá na to, že to vyrábí asi nějaký Ind nebo Pákistánec, tak to vypadá celkem dobře. Tvoří ho taková krabička s poutkem, vepředu je takový téčkový otvor, do toho zasunu tu plošku a tohoto se otevře. Ta ploška, nebo ty tři otvory na té plošce krásně kopírujou ty kolíčky, které jsou na tom, stlačí se ty péra a dojde k tomu otevření. Pak už můžu zase jenom zaklapnout a zámek je opět zavřený. Je to krásný doplněk vzhledem k těm penězům. Hodí se to na truhly, nějaký méně důležitý dveře, na pouta a takové věci. Takže můžu jedině doporučit, je to skvělá věc, která dost oživí reenactment.